OK, WhatsApp lidi, vítám vás u dalšího videa po kratší době a dneska to musím trochu urychlit, jelikož to zase komentuju spožděně, protože jsem tak trochu pokazil zvuk a tak, takže ukážem si glitch s oblečením. Jako první věc musíte jít do obchodu, kde půjdete k té pance, dáte si outfit a nasadíte si jeden z těch deadline obleků, sorry. Nějaký ty přeřeky možná trochu budou, no už je nějaká ta pozdní hodina a já jsem ospalej, nevyspalej a tak dále. Jako další věc půjdete k oblečení, jakože k vrškům a dáte si, že speciální oblečení a nahodíte si tam nějaký oblek, který vy byste chtěli mít. Já jsem si dal Butchera, protože se mi zrovna líbil, přemýšlel jsem mezi Twilightem a Butcherem, nakonec jsem si tam hodil teda toho Butchera. A jako další věc se musíte vrátit zase k té obchodnici s těma outfitama, kde si zase nasadíte ten deadline oblek, jak můžete vidět právě, takže hodíte si zpátky deadline a zase se vrátíte k těm oblekům normálním, těm vrškům. Tak teď můžete vidět, tak už tam mám ten nápis, to logo, takže teď máte jenom space, kde si uložíte outfit, pojmenujete si to, nemusíte si to pojmenovat, já jsem si to pojmenoval Butchertron, ano přesně tak, když si to už jenom uložíte a jak můžete vidět, tak pokud dáte M-ko, style a nahodíte si ten outfit, nebo dáte enter, tak vidíte, že máme takový namoudovaný oblek trochu. Ono jakože, co jsem hledal tak na YouTube, tak lidi tomu říkají jakože namoudovaný oblečení, no, jakože modded clothing. Ale nevím, no já bych to nazval, bůh ví jak. Tak a teď vám ukážu ještě glitch, který k tomu můžete přihodit, což je to. Takže ta poslední věc je teda to, že když si vlezete do svého apartmánu a půjdete dolů do patra, teda aspoň v mém apartmáně je to dole v patře, u nějaký vily by to mohlo být jinde, a dostanete se jakože do místnosti, kde máte postel a šatník, tak u toho šatníku, pokud si vlezete dovnitř, tak můžete se tam převlíkat. No tak pokud si tam vlezete, zmáčknete Ečko, tak si můžete editovat ještě to oblečení a dá se tam udělat ještě to, že si můžete nahodit ještě mikinu a nebo si tam můžete dát masku, což je libový. Já teda mikinu nemám, protože mikinu nemám odemčenou, že musí to být zase ty itemy nebo ty to oblečení z toho special dropu, který získáte jenom tak, že prostě hrajete na serveru a občas tady takový ten event, kdy můžete dropnout prostě, nebo třeba jenom za připojení se do hry získáte nějaký tenhle ten free item, který jindy nezískáte. Prostě jsou nějaký třeba 3 dny, kdy se musíte připojit do hry pro to, abyste to získali. Tak pokud se vám to povede, no tak jakože easy win a máte nějaký to oblečení. Já teda mikinu nemám, mám jenom trička a jenom trička, no. A potom se dá teda ještě k tomu nakombinovat maska, takže ukážeme si, jak to funguje, takže jdeme na to. Já už jsem se teda rovnou přesunul sem dolů, do mýho apartmánu, k tomu šatníku, normálně slezete jenom po schodech dolů a měli byste být tady. Takže vlezete do šatníku a jakož jak jsem říkal, tak nemám mikinu, tak vám to nemůžu ukázat s mikinou, ale aspoň s tou maskou vám to můžu ukázat. Normálně, kdybyste měli mikinu, tak stačí jenom jít do toho tops, dát si special tops a tady si vyberete tu mikinu a ona se vám nahodí. Což funguje normálně, teď vidíte, že to triko mi smaže kalhoty, ale ta mikina normálně na to jde nahodit. Ale jelikož ji nemám, tak vám to ukážu jenom s maskama, takže když si dáte mask, tak si se můžete přidat ještě masku, potom stačí jenom zmáčknout space a celý ten outfit si potom uložit a potom si ho nahodit normálně. Takže to bude teda pro dnešní video asi všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud ale nezapomeňte hodit nějaký ten like, po případě odběr, zase mě to trošku nahypuje natočit další to video, teď jsem trošku hype neměl, takže jsem natočil jenom jedno video dneska, za což se omlouvám, ale ještě tak nestíhám, víte co, ještě škola k tomu. To snad pochopíte. Takže nezapomeňte hodně nějaký ten odběr, like, popřípadě video sdílet svým kámošům nebo tak třeba, jako víte co, až se to tady trochu rozjede. Pak nějaký ty streamy hodíme časem určitě, něco takového. A pokud máte nějaký otázky nebo něco vám zase nefunguje, tak napište určitě do komentářů, většinou do nějakých pár minut odpovím, protože ten YouTube čekuju dost často. Většinou tam bývám od takových 3-4 hodin do takových 9 hodin tam bývám, jo. Jakože ráno mě tam určitě v době školy nezaskyhnete, jo? To říkám rovnou. Takže to bude pro dnešní video všechno, doufám, že se vám líbilo a zatím se mějte.